Lidé v současném světě musí stále častěji řešit omezení či ztrátu tělesné mobility. Přibývá i příčin tohoto nežádoucího stavu. Přední místo mezi nimi zaujímá onemocnění kloubů vlivem sedavého zaměstnání a obezity, ale také snahy o nadměrné sportovní výkony. Mnoho lidí proto musí řešit tyto problémy umělou kloubní náhradou. Hlavním smyslem mé diplomové práce je pomoct lidem od bolesti a navrátit jim radost z pohybu. Příčin ztráty mobility je stále více, mezi nimi vyniká onemocnění kloubu, vlivem sedavého zaměstnání, obezity, ale i snahy o nadměrné sportovní výkony. Tématem mé diplomové práce je pokročilá výrobní technologie personalizovaných kloubních implantátů metodou EBM. Což je anglická zkratka pro Electron Beam Melting, aditivní výrobní technologii, využívající elektronový paprsek k tavení a následně spékání kovového prášku vrstvu po vrstvě do příslušných tvarů. Největším přínosem této diplomové práce je její originalita, která navazuje na více než 20-letý výzkum v této oblasti a v podstatě v dnešní době moderní technologie umožnily úspěšné řešení tohoto závažného problému celé generace lidstva. Moje práce se zabývá materiálovými, mechanickými, tribologickými i únavovými vlastnostmi titanové slitiny TI6AL4V, což je nejpoužívanější titanová slitina. Takto vyrobený implantát má mnoho výhod. Vyrábí se na míru na základě CT snímku kolenního kloubu, tedy podle fyziologických potřeb pacienta, zachovává maximum zdravé kosti a je několikanásobně lehčí než běžné implantáty. Toto všechno souvisí s lepší integrací implantátu, rychlejším hojením a následně návratem do života zpět k neženému pohybu i sportu. Unikátní design zahrnuje personalizovanou vnitřní část implantátu, která kopíruje tvar kosti pacienta a také obsahuje speciální fixační a zpevňující element, parabolické žebro dodávající implantátu tuhost. Díky tomu je integrace tohoto implantátu snazší, hojení probíhá rychleji a pacient se tak může dříve vrátit do normálního života. Potěšitelné je, že již běží patentové řízení. Mojí největší satisfakcí budou úspěšně vyléčení pacienti, co se budou moci bez omezení věnovat zálibám, koníčkům, rodině a sportu.